Já jsem si přečetl, že ekonomický expert ODS a vlády na otázku, proč neopustí Česká republika německou burzu, kam čeští výrobci prodávají elektrickou energii a čeští distributoři si ji tam zpětně za, myslím, že 5- nebo 6-násobek kupují zpátky. A on na to odpověděl, že Německo zrušilo provoz atomových elektráren, nutně tu naši elektrickou energii potřebuje a kdyby jsme my tu burzu opustili, tak by to znamenalo kolaps německé energetické soustavy. Já myslím, že to ukazuje tam to místo, kde je zakopaný pes, protože když tohle řekne poslanec českého parlamentu, tak je na tom něco divného. Víte, kdyby to byl poslanec Bundestagu, tak je to úplně v pořádku. Zachraňuje německé občany. Od poslance českého parlamentu bych čekal, že bude pečovat o české občany a že ho bude zajímat, že 5-násobná cena je likvidační pro české domácnosti. A on přesto takhle odpoví, on jim taky zároveň říká, že by to šlo tam odsud odejít. Jo, že bychom měli odejít a ona to odpovídá, no a chudáci Němci, co by s tím udělali. A mně to ukazuje, že se to nedá vysvětlit hloupostí nebo nepochopením té situace. To se prostě musí vykládat tím, čím to opravdu je. Tady prostě vítězí lojalita s Bruselem, lojalita s Ukrajinou, lojalita s kdekým, jenom ne lojalita s českým občanem. Dobře. Jinými slovy, máme tady vládu, která se o českého občana moc nezajímá.